Clouseau vs Nesuini. Le quatrième scène, s'il vous plaît. Qu'est-ce que c'est, monsieur Zidane? S'il vous plaît, allez, c'est pas possible. Studenti mají další bod. Marco Materazzi. Kytal, který dostal hlavu od Zinedina Zidana. Sledujte šipku. Le cinquième scène, s'il vous plaît. Současný je stav pro studenty 4 body, pro profesor 1 bod. Nevadí, nevadí. On vaše se sizím sen. A el sonido sí. Přesně, já to chodnu. Další bod pro vážené profesory. Jak jsem to věděl, abyste jich přesný jméno? Gustav. Přesně. Výborně. To je paní angličtinářka. A jo. OK, ale setím se, si úplně. Uznáme to nebo ne? Jo! Promiňte. Nový týden sen, si úplně. Přesně. Pane profesore, doufám, že ji nepoužijete, když prohrajete. Jo, dobrý. Ale nevím, jsem si úplně. Přesně. Takže to byla poslední otázka, jak jsme na tom s body, paní Srko?
Takže 6 bodů pro studenty a 3 body pro učitele. Gratuluji. Máte chytré děti, ano. Do příštího roku promyslíme, jestli nebudeme my učit vás. Tak já vám děkuju. A pro studenty nefalšované, nechutné, nezdravé, nefrancouzské, nealkoholické šampáňo.